Vyhladenie stien sádrovou omietkou. Jak správně, rychle a bez broušení získat dokonale hladké stěny a stropy, na kterých prach nedostane šanci se usadit a ani po čase se na nich neobjeví žádné trhliny a praskliny. Stěny, které samy o sobě budou exkluzivní dekorací interiéru, sádrovými omítkami. Jak správně ručně omítat stěny sádrovými omítkami. Před aplikací sádrových omítek musíme z povrchu odstranit nesoudržná místa a jiné povrchové nečistoty. Aby sádrové omítky k podkladu ideálně přilnuly, je potřeba povrch stěny důkladně napenetrovat základním kontaktním nátěrem, který zvyšuje přilnavost sádrových omítek k vysoce hladkým, nenasákavým podkladům. Základní kontaktní nátěr dobře promícháme například elektrickou metlou, a to nejen před aplikací, ale i v jejím průběhu, čímž se zamezí usazování hrubších složek disperze. Základní kontaktní nátěr aplikujeme na plochy stěn válečkem. Před aplikací sádrových omítek musí nátěr dobře vyschnout. Doba vysychání závisí od podmínek na stavbě. Směs sádry sypeme pomalu do nádoby s čistou vodou. Sypeme tolik sádrové směsi, aby pohltila všechnu vodu. Po 3 až 5 minutách nasákání směs rozmícháme elektrickým míchadlem. Mícháme tak dlouho, dokud nevznikne stejnoměrně hustá hmota. Vždy je lepší míchat hustší směs a na konci míchání přidat vodu. Nikdy však nedosypáváme suchou směs k dodatečnému zahuštění. Tím by mohly vzniknout hrudky. Správnou hustotu zkontrolujeme tak, že sádrová omítka drží na obrácené lžíci a nestéká. Sádrovou omítku na připravený, dostatečně vyschlý podklad nanášíme nerezovým hladítkem, nejlépe v jedné vrstvě. Při nanášení postupujeme v jednom směru od spodu nahoru. U tohoto kroku ještě nemusíme dbát na rovnoměrnost nanesené vrstvy. Nerovnosti omítky zahladíme fasádní špachtlí, vedenou co nejvíce na plocho. V tomto okamžiku by se z plochy neměl ubírat žádný materiál. Pro dodržení rovinnosti provádíme rovnání tahy do kříže, vodorovně a svisle. Pokud se na ploše objeví místa s nedostatkem omítky, opatrně ji doplníme a plochu srovnáme. Vyvarujeme se tahů do oblouků, při kterých se jen velmi těžko dosahuje rovinnosti plochy. Po zatuhnutí sádrové omítky navlhčíme plochu krouživými tahy houbou. Správný okamžik pro navlhčení je ten, kdy při přitlačení dlaně na stěnu je podklad již pevný, ale prstem ještě můžeme vmáčknout důlek. Omítka po navlhčení uvolní sádrové mléko, kterým vyrovnáme všechny nerovnosti. Toto dorovnávání stěny provádíme fasádní špachtlí. Pokud navlhčení omítky provedeme brzy nebo na omítku dáme moc vody, mohou se na povrchu objevit puchýře. V takovém případě stačí chvíli počkat a potom povrch znovu srovnat fasádní špachtlí. Tím dosáhneme dokonalé hladkosti povrchu, která je pro sádrové omítky tak typická a okem kamery nezachytitelná. Pro čisté napojení omítnutých stěn na stěny sádrokartonové použijeme pásku Ultraflex. Na obě strany koutu naneseme v potřebné šířce tmel Rifino Top. Do něj vložíme pásku, kterou pomocí aplikátoru vyrovnáme a domáčkneme. Po zaschnutí už přetmelíme pouze okraje pásky. Páska Ultraflex zajistí pevné spojení dvou různých povrchů a eliminuje případné praskání. Podrobné návody pro aplikaci sádrových omítek najdete v brožuře Interiérové sádrové omítky a stěrky, která je k objednání na www.rigips.cz.